Dobrý den. Dnes bych se chtěl opět vyjádřit k určitému skepticismu, který se šíří v českých médiích, ale jenom v českých i v dalších zahraničních médiích ohledně války na Ukrajině, který je tentokrát i spojen i dokonce s jakousi beznadějí. Někteří z vás mi píšou, že propadli beznaději, že Ukrajina nebude schopná v této válce zvítězit. Já tyhle ty, jak skeptické hlasy, tak i některé ty hlasy, které propadly bez naději, chápu, protože všechno trvá déle, než jsme předpokládali, já sám, než jsem předpokládal, ty časové predikce nevyšly, mluvili jsme tady několikrát o tom, z jakých důvodů, těch důvodů je celá řada, skoro žádný neleží na ukrajinské straně, třeba říci, ale chápu to, nicméně myslím, že není důvod propadat nějaké beznaději. Já opravdu nevidím nic takového, že by nastalo nějaké zamrznutí toho konfliktu, nebo by se to zastavilo, že by ta situace byla nějakým způsobem statická. To vůbec ne, je to pořád válčení vysoké intenzity. Každý den jsme svědky desítek bojových operací, ztráty ruských vojáků kolísejí mezi 500 až 700, někdy dosahují i 1000 vojáků, to znamená to pořád válčení vysoké intenzity. A nic takového jako zamrzlý konflikt podle mého názoru nehrozí a nic takového ani nevidím. Za druhé se mi nezdá, že by se válečné události, vývoj válečných událostí nějakým způsobem otáčel ve prospěch ruské strany. Víte, že Rusové dostali politický úkol od Putina na 14. prosince do jeho výroční tiskové konference dobít Avdijivku v tom jeho východním cípu a v té donbaské oblasti. To se jim nepodařilo, přestože vrhli do toho enormní úsilí. Koncentrace vojáků na 1 km² dosahovala a nejvyšší hodnotu druhé světové války. Přesto Rusové Avdijivku nedobili. Ukrajinci podle mě se soustředili na aktivní obranu té Avdijivky, kdy bylo vidět, že někdy se posunuje ta fronta, ale pořád vlastně to bylo s cílem co nejvíce zasadit rány a způsobit ztráty ruské armádě, což se podle mě podařilo. Možná se kvůli tomu zastavili trochu někde jinde ofenzivní akce, například u Tokmaku, ale prostě bylo to nutné a podle mě Avdijivka je takový malý Bachmut pro Rusy. Za třetí opravdu nevidím nic takového, že by upadala západní podpora nebo že by dokonce byla ohrožena zbrojní pomoc pro Ukrajinu. Často se o tom diskutuje, samozřejmě ta diskuse se nabízí s tím, jak se celá válka prodlužuje, ale mně se nic takového nevidím v reálu. Naopak v poslední době zejména část evropských států, tedy skandinávské státy, Dánsko, Norsko, Švédsko, ale i další státy západní Evropy, Holandsko, se stávají tahouny růstu té vojenské pomoci. Zdá se mi, že tam čím dál tím větší podíl právě tato skupina zemí západoevropských hraje v té zbrojní pomoci, což je pozitivní, protože to konec konců evropská válka nebo válka na evropském kontinentu. A to, co se odehrává v Americe, je vnitropolitický boj. To je vnitropolitický boj o podobu rozpočtu, který není nijak výjimečný. Vzpomeňte si jenom, kolikrát jste ve zprávách slyšeli, že Spojené státy jsou v rozpočtovém provizoriu. Za posledních 10 let určitě jste to slyšeli minimálně 3x. Je to celkem běžná věc, že ty boje o podobu rozpočtu jsou tvrdé. I teď ta kritika republikánů nebyla zpochybněním té pomoci Ukrajině jako takové, ale jednalo se právě o podobu toho rozpočtu, jednalo se i o finance na zajištění jižní hranice Spojených států proti migraci. Jednalo se dokonce vlastně i o jakýsi balík, jeho součástí byly i diskuze o migrační legislativě jako takové. Takže já mám signály k tomu, že se nějakým způsobem rýsuje dohoda a že dříve nebo později k ní dojde. Takže myslím si, že nehrozí, tedy že by ta pomoc vyschla. Něco jiného je samozřejmě kvalita té pomoci. Co se tedy děje? Jaký je ten aktuální trend? My jsme si několikrát řekli, že vlastně to nejde posuzovat podle nějakých velkých bitev. Konec konců ta poslední velká bitva
ta dlouhá, byla ta chersonská, nelze ani hodnotit ten výsledek války podle pohybu té fronty, protože to nejsou jediné ukazatele a samozřejmě chápu, že to vede k určité nervozitě, protože ty pohyby jsme čekali větší. Ale opotřebení té ruské armády nadále roste a efektivně Ukrajinci zasazují rány té ruské armádě. Museli nicméně trochu změnit to zaměření na opotřebování té ruské armády, protože jsme viděli v těch minulých měsících, několikrát jsem taky ukazoval grafy, že se Ukrajinci zaměřovali na ničení ruského dělostřelectva, ruských bojových vozidel, protivzdušné obrany a samozřejmě vojáků. Ale ukazuje se v posledním období, že Rusové jsou pořád ochotni nějakým způsobem tohleto opotřebování překonat tou masou. Masou jak techniky, tak tedy lidské síly. To znamená, že vrhají na frontu lidské vlny čím dál tím hůře vycvičených vojáků, ale přece jenom jejich masa hraje určitou roli a zajišťují si i přísun techniky, byť technicky obsolentní, zdá se, jako dělostřelecké granáty ze Severní Koreje, o jejich kvalitě není třeba mít žádné velké iluze, ale přeci jenom to množství, mluvil vlastně někde až o milionu granátů, hraje určitou roli drony z Iránu a v neposlední řadě i vytahování starých sovětských zásob. Rusové tahají na frontu tanky T-62, 50, 60 let staré stroje. Nicméně samozřejmě role to hraje a Rusové vlastně ukazují, že jsou ochotní nadále tuto masu techniky, ale i lidí na té frontě obětovat. Myslím, že to donekonečna úplně nepůjde. Stojí za pozornost, že teď už se projevily i některé demonstrace v Moskvě, matek mobilizovaných vojáků, tak uvidíme, jak to půjde dál. Nicméně zdá se, že té masy je pořád dost a to, že Ukrajinci vlastně ničí poměrně drahou, sofistikovanou technikou, znamená taky, že ten poměr není výhodný. Proto Ukrajinci v posledních několika týdnech se podle informací, které já mám k dispozici, zaměřili cíleně na ničení drahých, vyspělých ruských technologií, které Rusové nejsou schopni v tak krátké době nahradit. Ta ukrajinská kampaň, ať už raketami nebo sabotážními akcemi, se zaměřila na řídící a velící centra, na ty nejvyspělejší systémy protivzdušné obrany, na ruské systémy elektronického boje, na lodě a na logistické huby. A z toho, co já vím, i podle hodnocení velmi relevantních vojenských západních zdrojů, Ukrajinci jsou velmi úspěšní. Velmi úspěšní v ničení této drahé a nenahraditelné ruské techniky. Viděli jste v médiích jenom za poslední asi týden hořely tři velké palivové sklady, ale není to jenom tohle. Znovu říkám, je to koncentrace tedy teďka na kvalitu toho vybavení, které je ničeno a projevuje se to velmi rychle klesající kvalitou ruské armády, což se dříve nebo později musí projevit. Samozřejmě ta masa tam pořád ještě na té ruské straně je. A zároveň ti odborníci, vojenští experti západu, kteří, když mluví ne na otevřených fórech, ale volně říkají jednoznačně, Ukrajinci si vedou výtečně v ničení takto cené ruské techniky a potřebují od nás jednu věc. To, co se anglicky nazývá long range precision fire. To znamená schopnosti zásahu, přesných raketových zásahů na delší vzdálenost. Než je těch dosavadních 90 km nebo 80, kolik má HIMARS. Viděli jsme, že první dávku těchto dalekonosných raket, byť ne těch 300 km, ale aspoň těch 165 km, dostali Ukrajinci v říjnu. Měl to devastující efekt na ruskou armádu. Ukrajinci jich vystřelili pár do 10 a zničili 20 ruských helikopter a mnoho další ruské techniky. Ale z nějakého důvodu se ta pomoc ze strany Spojených států zadrhla.
a prezident Biden slíbil další dodávku těchto raket, kterých Američani mají dost. Předesílám, že minimálně 3000 a mají produkční kapacitu 500 těchto raket. Tak další tyto rakety přislíbil na leden. Proč první dávka byla v říjnu a poté nenásledovaly další, když se to ukázalo tak efektivní, ale je to odloženo na leden. O tom lze jenom spekulovat. Já osobně na to mám svoji vlastní teorii, která mohla hrát roli. Tedy jako ty důvody v rozhodování prezidenta Bidena, teď by bylo asi spekulativní o tom mluvit, ale možná v lednu, až se té další dodávky těch raket dočkáme, tak se k tomu taky vyjádří. Protože náhoda to úplná podle mého názoru není. Každopádně, abych to shrnul, trvá to déle, je to bolestivější, způsobuje to oprávněnou nervozitu, samozřejmě nás všech, kteří Ukrajině držíme palce, ale podle mého názoru není důvod propadat bez naději. Ukrajina pořád má velmi reálnou šanci zvítězit.